Vítám tě milý, u dalšího dílu Mikeček podcastu, dneska tady máme opět speciálek, speciálek producenský, protože k nám zavítal člověk z Hitmaker Squad, z, z Nojmo Lomeno Brno a tím je mladý producent, který si říká Helion. Yes. Má metalový jméno, ale kvalitní repový beaty. Probrali mm -hmm. jsme, jak třeba vůbec doma vysvětlovat rodičům, co dělá, co to je za práci. No, já hned vystřelím ostrý, probírali jsme to, jak se třeba dostal uh, k Viktorovi Šínovi, jak produkoval věci Viktorovi Šínovi, komu všemu produkuje, že tam je Ektor, Bulhár, vlastně z průřez československou scénou. Mm -hmm. uh, proč dělá podcast? Mm -hmm. Řešili jsme, i, jestli je v Česku moc nebo málo producentů. Jestli plánuje začít repovat? <laughs> Jestli náhodou repeři nechtějí začít platit produkci. <laughs> jak vůbec přemýšlí nad placením bitu, nad dávaním bitu zadarmo, nad právama? Mm -hmm. Jaký je rozdíl mezi českou scénou a zahraničí, co se peněz a financí týče? Jakože finance jsme řešili fakt hodně, mm. co se toho produkčního nebo toho pro, pro, producenského platu týče, jak se to dělí, jak si vymýšlejí svý ceny, to se všechno dozvíš. Kdo byl vlastně první velký rapper, který mu dělal být, ať už v zahraničí nebo u nás? Hmm. Řešili jsme, jestli má beatmaker právo na peníze zabít i procenta z publishingu peníze když... jsme opravdu řešili intenzivně jak si rozdělují peníze třeba s producentama když spolupracují na beatu mm -hmm. co byla nejhorší věc kterou kdy kdo nahrál na jeho beat <laughs> <laughs> uh, jak se vůbec dostal k produkování třeba větších men jaká byla ta cesta mm -hmm. probrali jsme spolupráce s českýma interpretama ale nejen českýma ale třeba že má být se Soulja Boyem. Nebo s mým oblíbeným kanadským zpěvákem jménem Party Next Door. Oh, e, řešili jsme i s kým spolupracuje nejvíc? S kým bych chtěl třeba projekt? S kým přesně udělal třeba celou desku. Řešili jsme i producenský desky. No musím říct, že toho bylo teda Merdě. jako fakt spousta. Jakože přiučíš se nové věci, dozvíš se i něco málo z podle mě takového producenského podsvětí. Yes. A... A myslím si, že není na co čekat, všechno se rozvíjí v podcastu, je to super díl. Další Ne, Další producenský, speciál na to, že je Helionově jenom 23, tak si myslím, že má mindset nastavený dobře a bude jdeme to, na to. Bude to inspirativní nejenom pro producenty. Přesně tak, speciální producenský díl Mike Ček právě. So, my tady máme dalšího hosta, tím není rapper, není tím ani pořadatel akcí, není tím ani kameraman. Není tím ani kdo, koho máme na scéně, že? Uh, všechno možný a uh, máme pro vás další producenský talk. Yes! Takže se dozvíme něco o technice a o, na, o produkování a nahrávání a spolupráci s interpretama. A tak, a tím je Helion. Ciao. Ciao. Vítáme tě u nás, ciao. Děkujeme, že jsi dorazil. Díky Odkud jsi dojel vlastně? Dojel jsem ze znojma. No tak to si vážíme. Kousek cesty. Já byla to štrkaná, docela. To je ano. Užil jsi cestu? A tak jako kukoval jsem, takže cesta byla produktivní. No. Jo, hezky. Možnosti. Jo, ty na mě působíš tak jako hodně pracansky. Je hmm. někdy, kdy nepracuješ? Hmm, jo, určitě, jakože zas, se na to snažím dívat tím stylem, že když člověk jenom maká, tak mu pak z toho můžeš vyhnout. Hmm. Takže si myslím, že nějaké pauzy hmm. jsou samozřejmě zdraví, ale jakože většinu času se snažím hmm. pracovat. No. Mě zaujalo, já jsem zase, že si říkal vlastně, než jsme začali natáčet, že neposloucháš muziku. To byl, to byl trošku overstatement samozřejmě, <laughs> jako, že poslouchám muziku, ale mm, je to takový, že jak vlastně s tou hudbou dělám, ať už tvořím, nebo prostě nějak posílám a všechno možný, tak jak s ní udělám celý den, většinou ze svojí vlastní, tak už pak jako nemám úplně náledu na to, že bych třeba v hodinu v kuse poslouchal nějaký album. Jasně. A... Jako aktuálně vlastně můj, moje Spotify vypadá dost vtipně, že jelikož jako, jako hiphop je můj hlavní žánr, že jo, prostě vlastně nějaký R&Bčka, všechny možné tyhle věci, ale aktuálně na Spotify mi vyhazuje v podstatě jenom lo-fi beaty, který poslouchám při cvičení, mm. který bych si ale jinak normálně nikdy nepustil. Což je... Prostě jako kli, vyčilenej, vyčilenej to jsou takový, jako že třeba... instrumentální často. No, tak nějak, no. Omluvte mě, kdybych se dneska ptal, protože ty nejsem producent. V pohodě, v no, tak prakticky jenom tohle a pak nějaký rokové věci, které si pouštím, když trénuju na kytaru, mm -hmm. takže vlastně moje Spotify je úplně, úplně mimo. Mm -hmm. Nad tím se tak bavím poslední dobou. Ty Poslu... jsi... Promiň, uh, to s ním souvisí točíš, sorry, Pojď. posloucháš ticho? Jakože večer přijdeš třeba ze studia a máš prostě ticho doma? Uh... Jo, jako zajímavě položená otázka, ale jako jasně, no, obzvlášť když jsme třeba že jo, na session, kde děláme byty, já nevím, 6 hodin v kuse, pak, pak už prostě pak už prostě většinou jako nechceš poslouchat další věci na hlas, no. jako není nic lepšího, než po dlouhý, náročný session, tak prostě ticho v autě, no. mm -hmm. Za mě aspoň. Chápu, no. Mě teda ticho trošku schýzuje někdy. jakože že někdy mě vadí, jako takový to zvonění. Mm -hmm. Já si poslouchám mluvený slovo většinou, že 6 uh, hodin jsem v klubu, pampí hudba prostě a pak, a pak si pustí domů A podcast. někdo, někdo mi hmm. tam povídá ideálně. Ja, takže podcasty prostě. No a nebo klidně i jako stand-upy hodně poslouchám. Mm -hmm. tom, tom jako zbožňuju. No. To je cool. Ty jsi producent, který produkuje pod, dá se říct, takovým producentským labelem. Hitmaker Squad, dá se to tak nazvat, uskupení, je, produsenský uskupení. Uskupení je lepší slovo, no, jakože jsme vlastně jenom jako grupa lidí, co nějak spolu rádi dělají a, a ale jako není to vlastně nic oficiálního, jako nemáme úplně SROčko nebo něco. Yes. Aha, a můžeš nám trošku představit tuhle partu a nějaký začátky vaše? Uh -huh. mm, určitě. Uh, začátky asi nepopíšu úplně nějak dokonale, jelikož já jsem se do Hitmaker Squad přidal až pozdějc. Aha. Uh, ale nevím, jak moc tady o tom mluvil už YouBeats, když tady byl, ale členové Hitmakers Squad, uh, tak jsou vlastně Special Beats, to bude znát asi každý pomalé, pak uh, Jerry Lee ano. ze Slovenska, Jairus, YouBeats, Jairus, minulý vlastně producentský mm -hmm. host, co tady byl, mm -hmm. Miku, Miku, Naume a já, a myslím, že... To je všechno. Mm, jest, to je docela hodně men. Uh, proč se vlastně přidával do takovéhle velké party? Uh, tak ono, ono se to tak sešlo docela, že vlastně já jsem s Borcem a třeba zrovna s Mikem, s Mikum a s Danem, s Jubicem, tak už jsme v kontaktu vlastně, ty já nevím, tři, čtyři roky. Mm -hmm. A uh, oni spolu, kluci, založili Hitmakers Squad, to taky nevím, jak dlouho to může být, asi dva roky. A nevím, tak nějak jsme se jako bavili postupně, čím dál víc spolu a začali jsme jezdit na sessions na nějaké akce mm -hmm. a pak už prostě ta, ta spolupráce nebo nebo spíš ten vibe společný byl takový, že mě kluci, mě a Jairu se vlastně zároveň pozvali do Hitmakers. Mm -hmm. no. Adaptovali. Já jo, jsem se ptal já... totiž proto, to, jestli je zatím nějaká jako další myšlenka, jako nějak jako do budoucna. Jestli je to jenom opravdu o tom, že jste jako prostě parta, anebo jestli přemýšlíte nad společnýma projektama třeba, nebo labelem, nebo... Mm, hele, jasně, že jsme se o těchto věcech bavili, ale zároveň aktuálně nemáme nic takového v plánu, jelikož my jsme takový specifický případ, jo? že vlastně každý z nás je úplně odlišný člověk, když to tak řeknu, nebo spíš žije úplně jináčím stylem, jo? když tady mám prostě special, který že ho, hudbu dělá full time, mm -hmm. prostě jezdí sety a teda a pak, pak prostě jsou mezi náma třeba mladí kluci, co jsou ještě na škole, já jsem taky ještě na škole a, a i vlastně k ty hudbě každý přistupujeme trošku jinak, takže Uh, si myslím, že by bylo dost náročné to skoordinovat tím stylem, aby jsme fakt jako, uh, jak to říct, prostě vytvořili něco takového, jako co se zmiňoval třeba, mm -hmm. ale zároveň já se tomu určitě nebráním, jako pokud kluci třeba do budoucna budou chtít a, a jako když bude ta iniciativa, tak super no. V finále to může být klidně kompilace vás všech dohromady pod jednou hlavičkou. třeba, Já mu tak jako přemýšlím, mám -hmm. bohatou fantazii. Jasně, jasně. Mm. No, mě napadá samozřejmě společný projekt, nějaký společný producentský album, protože vlastně všichni už máte velký zájem. Ale je to strašně mm. men, že jo? Hrozně. Takže, přesně jak říkáš, sladit to dohromady nějakým způsobem uh, by bylo asi dost náročný. Asi by to chtěl nějakého. Um, jak se tomu říká? Dirigenta. Dirigent, dirigent to, uh, no. jako. A dělá vám tam někdo takový no. do dirigenta? <laughs> No, těžko říct, no, jakože uh, občas má nějakou takovou jako organizační roli, nebo jak to říct, tak třeba Jerry Lee. OK, právě. ten je takový, možná mo je z vás nejstarší? Mm, já teďka nechci mu křivit, myslím, že jo. <laughs> ne, to ne nemyslím, ne zle, ale jakože on je dost jako vyrovnaný, takový víš, a poslední dobou na mě působí i, že hodně jako na sobě pracuje, tak jako jí zodpovědný. Jo, je, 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 hele, Jerry je super, no, shout out Jerry Lee. Brr. A no, nevím teda popravdě, jestli je starší Jerry nebo special teďka zvládný, No, no to, to byly nechci, nechci nikoho dvě. urazit. <laughs> tak věk, věk znamená jako zkušenosti. Jo, tam mám jo, tak, jo, takže by to vlastně byla pochvala, že? Tak. Mm. Okay. No, dobře. Mě tady prostě kluci moc nechválí za můj věk, ale... Já nechválím, to, že tě nechválím, to, že si dělám pro s tebe někdy, jsi boomer, to a. se nemůžeš urážit. Já se neurážím, ale uh, baví mě tady najednou slyšet, že věk, to jsou zkušenosti. Uh, Ten není uražený, to díme. <laughs> uh, chtěl jsem se zeptat určitě i na tvoje začátky vyloženě, um, kdy přišla nějaká ta láska k muzice, nebo jestli si od začátku věděl, že prostě hudba, hudba? Mm, tak uh, těžko říct, no, jakože já se vlastně ty produkci věnuju už další dobu, že nějaké první mm. jsem udělal tuším v 15, nebo tak nějak, teďka je mi 23, nebo mm -hmm ale prvních pár let to bylo fakt takový, jakože jsem jenom zkoušel a udělal jsem jeden bit za měsíc, který ještě stál totálně za hovno. To ty první věci takový většinou byly. No jasně no. A pak takový zlomový okamžik, který by stál za zmínku asi, tak to bylo, když jsem měl v 18 autonehodu, po který jsem skončil na nějakou dobu v nemocnici a bylo to takový, jakože takový moment, kdy člověk začne přemýšlet nad tím, co vlastně chce v životě dělat. A, a jako v té době jsem si asi začal uvědomovat, že mm. prostě ta hudba je asi něco, co mi dává smysl a že jako prostě mám, mám všechny důvody pro to jít all in do toho. No. Mm -hmm. A to zřídil ty? To jsem neřídil já. No, tak to ani neoblivníš. A v těch 15 to bylo teda tak, že jsi prostě hrál, jakoby. Jo, jo, určitě, no, jakože to bylo takový, že uh, já v té době jsem jako že neměl moc do čeho píchnout, a tak jsem si říkal, jako že najdu si prostě nějaký hobby, který bude ale aspoň trošku, jak to říct, produktivně, nebo mě bude nějak rozvíjet mm -hmm. a no jako ta hudba, jako už vnímal jsem prostě v té době i nějak tu instrumentální stránku věcí, mm -hmm. uh, nebo jak to říct, takže mi to přišlo prostě jako taková cool věc, no mm -hmm. jednoduše řečeno, takže. Takže jsem prostě začal blbnout. No. Bylo tam něco předtím, jakože by tě rodiče tahle někam, já na flétnu, na kytaru, něco uh, Jo, jo, uh, hrál jsem 6 let na klavír, mm -hmm, nice. Od, uh, když nevím, do kolika, nějak do 12, do 13. Tuším. Takže úplně odmala, teda? Jo, jo, mm. úplně odmala, pak jsem s tím sekl. Chvilku jsem hrál právě i na tu flétnu, ale to ani nestojí za zmínku, to už teďka bych zahrál nic a no takže takhle no takže hlavně ten klavír asi když jsem byl malý a pak až jsem se dostal k tomu FL studiu vlastně mm -hmm. no, k produkci. No ty jsi totiž zmiňoval kytaru. Jo. Jakože ale... to člověk nevezme a neumí jen tak že. No jsou takový ale jejich málo. Já, já to také neumím jako ještě jo, jo to okay. spíš jenom je to takový že. Že bys byl zejtoven prostě. No no tak to vůbec no uh, spíš je to takový že. Taky teda si myslím, že zrovna v produkci je hodně ceněná, protože dneska už uh, ta hudba se digitálně dá dělat na takovém levelu, že fakt jako člověk jenom s notěsem zreplikuje skoro cokoliv. Mm -hmm. A třeba jako ten klavír, jasně jako ho, hodí se umět na klavír hrát, jako to je určitě super, ale zároveň když třeba se řeší čistě jenom jak ten sound zní realisticky, tak třeba klavír se dá udělat digitálně úplně v pohodě. Mm -hmm. Když to Kytara je taková, že, uh, že je tam víc různých detailů a, a prostě uh, je, to, je to náročný až skoro nemožný to, to udělat prostě jenom přes počítač tak, aby to fakt znělo dobře. A... a, přirozeně. Jo, přirozeně, no jasně. Protože tam je slyšet ta umělá A což je zvláštní, protože vlastně oba to jsou struný nástroje, že? I klavír, jo, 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 I klavíry, kytara. Pravda, no, pravda, ale... No, takže, takže jako už další dobu je ta kytara v produkci hodně ceněná, když někdo mm -hmm. umí, tak prostě jako ty melodie na to s níou prostě fakt na jiném levelu a to byl pro mě asi takový hlavní impuls pro to, abych se na to sám nějak začal učit, no, takže. Cool. To jsi začal kdy třeba? S, kytarou. s tou kytarou hele, je to teprve relativně nedávná věc. Uh -huh. Teďka učím se, já nevím, tři měsíce, ne, takže furt, furt jsem jako patlák, jo, furt prostě. A chodíš jako kučitele nějakému nebo? Nech, nechodím k nikomu. Uh, učím se vlastně přes internet, kde jsem si našel uh -huh. jednoho australského kytaristu, který má vlastní webovky, kde má detailní kurzy na všechno možné od začátečníka až po pokročilý, už Hezky. jsem doporučoval pár lidem a je to všechno zadarmo, takže, takže to vlastně jedu přesto. no za mě mm -hmm. jako ještě a je vlastně lepší, než kdybych k někomu chodil. Mm -hmm. Jsem čekal nějaký YouTube tutoriály, protože vlastně YouTube je v dnešní době naučí bejt co chceš. No Asi, jo, jako, jo tyhle, jako tyhle tutoriály jsou taky na YouTube, takže mm -hmm. v podstatě nejsi daleko od pravdy. Prostě, no. vlastně. mm -hmm. tak to je, to je zajímavý a vlastně my jsme se o tom nedozvěděli, ten první moment, kdy jsi řekl, že jo, budu tohle zkoušet. A, a myslíš jako produkci celkové mm -hmm. nebo tu? Jo, jo, jo produkci celkové. No tak ten, tak ten první, uh, jakože zkoušet, jakože, že, že do toho půl... vyrábě, Že vyrábět beaty, jakože. Že, že u, si, u, u, jsi, úplně poprvé. Úplně poprvé. No úplně poprvé, jo, tak to upřímně si snad ani nespomenu na nějaký konkrétní moment, to fakt bylo někdy, jako když jsem byl ještě smrkán na škole, uh, prostě fakt někdy v těch 15, kdy... když to nebyla nějaká inspirace třeba někoho konkrétního, kdo by tě bavil, jakože to bych chtěl taky dělat, uh, kdybych no těžk, těžko říct, já už si teda na to taky moc nepamatuju úplně, ale uh, vybavuju si, že v té době někdy tak zrovna vyšel album uh, Savage Mode první mm. od mm -hmm. že, 21 Savage a Metro Bumina jsem zrovna chtěl říct, jako, že jsi měl třeba inspiraci od Metro Boomin a víš, si, no, je, že jsem jako, a ty se zrovna řekl. Ale nejsem první ani poslední <laughs> určitě, jako samozřejmě Metro Boomin je prostě jako jeden úplně z, z nejvýznamnějších, nejznámějších producers. Mm -hmm. a, no a pamatuju si, že v té době, kdy to bylo 2016, tak nějak myslím, kdy vyšel ten Savage Mode první. 17? To, mm, to, to asi jedno. A, je to jedno? teďka z hlavy fakt netuším, každopádně vím, že v té době, kdy vyšel, kdy já už jsem jako nějak poslouchal prostě samozřejmě americký rap, uh, tak na tohle mě docela dost zaujala právě ta instrumentální stránka, tam jsem mm ho -hmm. začal nějak víc vnímat a prostě fakt ten jako takový ten dark atmosférický sound, tak mě, tak mě hodně chytnul no, takže. 16 máš pravdu. Jo, no vidíš, tak si to pamatuju dobře. Takže jako neříkám, že tohle byl prostě jako nutně ten hlavní nebo jediný impuls, jo. ale je, je to tak nějak jako na co si vybavuju, že jsem si fakt jako všiml ty produkce, no, zrovna na tomhle mm -hmm. projektu. No a že se budu držet toho začátku, ještě, mm -hmm. co jsi udělal první vlastně, stáhnul jsi z program nějaký, nebo jak, jak to vlastně funguje? Uh, no jasně, no, stáhnul jsem si FL Studio a prostě začal jsem, no, jako klasicky, jak jsi říkal, začal jsem prostě YouTube tutorialem mm -hmm. a to. A cracknutý to... FL-ko. Uh, v té době jo, časem jsem si, si ho samozřejmě koupil, v 15 <laughs> jsem byl rád týho, že mám, já nevím, na chleba, na zlinu, na cokoliv, uh, no ale to, tak jsem si ho prostě stáhl, začal jsem mm -hmm. v něm zkoušet a v té době to taky byla ještě prdel v tom, že dneska jsou už na YouTube tutoriály úplně na všechno a tak dneska už fakt člověk může zjistit všechno, co potřebuje. Jenom proč existují školy vůbec? Promiň, že, pře, že tě přerušu, ale vlastně by měla, by, by, měla, existovat škola YouTube normálně. Jo, hle, já, já, si tuhle otázku pokládám dost často, no. Po, mm -hmm. po, po každý, když já jdu do školy, tak si to říkám prostě proč. <laughs> Promiň, jsem tě přerušil. Je v, v pohodě, No, uh, jo, no a to jsem chtěl říct, že v té době to ale ještě ta tutoriálová se minimálně pro producenty nebyla tak rozjetá, jak teďka všeho všudy byl prostě jako jeden kanál na YouTube, jestli znáte Busy Works Beats, asi ne, nevadí, nevadí. Tak to je prostě takový jako OG, producenský kanál na tutoriály, na které neskoužení lidi nekouká, ale tak prostě jsem se to všechno tak nějak snažil naučit. Uh, přesto a samozřejmě, ze začátku to bylo takový dost krkolomný, no uh -huh. a, a fakt mi jako, ještě jak jsem vlastně v té době nebyl vůbec konzistentní s tím učením a s, s tou produkcí celkově takže to fakt jako trvalo, no, než jsem si vyvinul nějaký solidní sound s tím, že dneska mi přijde, že producenti už jsou jako do půl roku schopni dělat, jo. jako v pohodě být mm -hmm. třeba. Slyšel jsi to s tam, jo? Vobčas zaslechnu. Přijde mi. Jo, já to se omlouvám za všechny tyhle dr drbárny, co tady dropnu. Ne, když to, je ne, kdo... to je právě super, jo, já, mě je to přijde taky dobrý. Jo, super. Mě, mě už to, mě už jednou aj uh, skrz můj vlastní content, co vydávám ven, tak už mi jednou nějaký borec psal, že mě jako prosí, abych přestal říkat uh, jako já nevím, třeba prosijou. Mm -hmm. <laughs> jo? A to je takový, že já do té doby jsem si vůbec neuvědomil, že je na tom něco třeba špatně, nebo mm -hmm. že je to pro některé lidi Jež nezvyklý, se. ale no takže se předem když Ještě, tady ještě tam v té části bývá někde páč místo proto, že se... Páč? Říká... Jo, jo, jasně, no. Jo, to je taky normálka, no. To je docela častá věc, myslím tam mě si připomněl moji kamarádku, která říkala o nějakém bistru. Tam smažijou a mikrovlnkujou. Mm, jo, jo, tak jako, hele. A ona je teda jeseník, to je trošku jinde. A takovou větu jsem taky schopný vypustit. No, mm. takže. A mně to přijde rozkušní teda. Takže... Tak někdo to je schopný pouštět hm. do repu, že? A pak se hádá s producentem. Jo. <laughs> <laughs> Jestli Brno nebo Praha. <laughs> To jsme odskočili trošku, uh, já jsem měl otázku, ano, chtěl jsem se zeptat, uh, jestli stále tvoříš na tom fl nebo jestli se to nějakým způsobem vyvíjelo, nebo jestli jsi zkoušel jiný programy, mm -hmm. mašinky případně. Jez, uh, yes, hele, jako program mám furt stejný, pořád FL Studio, což asi používá nejvíc lidí, jsem mm -hmm. myslím nejvíc mm -hmm. producentů. Uh, Dozdělá většinu. No jasně, takže jako na fl nedám dopustit. A co se týče hardwareu, Uh, tak uh, ten jsem si řekl, že se budu snažit používat co nejvíc, nebo víc prostě do budoucna. Uh, jako nemám žádný šílený setup, aktuálně vlastně, jako kromě bedena, zvukovky a takových základních věcí, mm -hmm. tak uh, jsem si vlastně nedávno pořídil MIDI klávesy mm -hmm. a ještě mám uh, Launchpad, což bych to popsal lidem, co, co v tomhle nevyznají, prostě, jak... No e, normálně Fortnite, to launchpad, ještě <laughs> Skočíš trampolína no, večí. <laughs> Fortnite zase neznámá, ale prostě taková, taková placka, přes kterou jdou třeba vyťukávat různě, jako bycí, že to člověk jo. kliká na myši, no, mm -hmm. hodně laicky řečeno. No, ale jako určitě chci do budoucna uh, jet víc analogově, prostě dokupovat si nějaký jako ideálně synťáky, ale to je to mm -hmm. je docela drahá zábava mm -hmm. a plus nějaký, nevím, třeba efektový pedály a tyhle mm -hmm. věci, protože zjišťuju, že už, už třeba jenom s třeba MIDI a ten proces produkce je dost jináčí, jak, jak to říct, jakože uh, nen, není tam taková, není tam taková zábrana jako mezi tou inspirací v hlavě a a tou tvorbou samotnou, jestli, mm -hmm. jestli to nějak dává smysl, jakože Já, a chám. Asi, není, to, není to omezený prostě tou myší. Mm -hmm. jo. Že víc hraješ, jako kdyby, možná. Jo, jakože furt, furt prostě klikám, mm -hmm. ale uh, ta práce přes, přes ten hardware je taková, prostě fakt víc intuitivní, no. Mm -hmm. mi přijde a že vlastně producenti, když začínali úplně v minulosti, tak se začínalo jenom na tomhle. Takže si myslím, že to určitě má smysl. Je no, tak to je stylen. asi každému, co je mm -hmm. příjemný, že jo? Jo, jo, každopádně. Jako. Ale co mě vlastně nutí se zeptat, tak um, slovo producent nebylo vždycky tak profláklý A myslím si, že ani teď není. Producent na Slovensku tomu říkají beatmaker víc než tady v Česku. Uh, hodně se lidi pletli slovo producent a promotér. Mm -hmm. um, myslím si, že se to stále děje, jak jsi tohle vysvětlil třeba doma, jakože hej, máme tati, vydělávám si tím, že vytvář, že jsem ten, co vytváří tu melodii, ale teď mm. nehraješ, ale to se dnešní dělá, v dnešní době dělá takhle. Mm. Uh, no, jak jsem to vysvětlil doma, tak jako... Nebo jestli to vůbec vědí. Jo, jo, jasně, vědí, jakože moje rodiče vyjou... Uuuu! Uh. <laughs> <laughs> má <je Salej>. <laughs> má... <laughs> no, takže takže tomu on od začátku je já... on je z <laughs> to tak jak jsem z Drbanova. <laughs> takže naši, naši vy jako prakticky všechno o tom, co dělám a, a můj... protože pro mě přijde docela hustý říct, mám mě. Hele mami, tenhle ten interpret dneska vystupuje v Auto a bude hrát hmm. tracky, který jsem já vyrobil. <hlepí> Jo, tak každopádně, no, jako já mám ještě to štěstí, že naši jsou fakt takový hodně supportive ohledně toho, co dělám a jako zajímají se, takže prostě tohle řešíme docela často. A, mm -hmm. a, a mojím mámě jsem to musel třeba trošku víc vysvětlovat, ale a, můj táta, tak je muzikant, vlastně mm -hmm. celý život hraje mm -hmm. na kytaru, což samozřejmě jako úplně se nevyzná třeba do detailu se v té digitální tvorbě, ale Asi. jako rozumí tomu obecně, mm -hmm. no, takže. Mm -hmm. Tak to takže je jako základ, nedochápe. jestli máš supporty v rodiče, který ti řekl hned jako, že ano, a podporovali, tak to je, to je nejvíc, co chceš. jako to, to jsem blest, no určitě. Protože znám xy lidí, kteří chtěli buď repovat, nebo produkovat a rodiče jim prostě řekli, hele, dodělej si školu a nedělej tady tyhle p... No jasně, no, tak jako, <laughs> většina bych řekl lidí z nějaký starší generace tak tomu asi nebude úplně otevřená, nebude pro ně jednoduchý to pochopit a věřit tomu. je tam někdy i ten strach samozřejmě, že si rodiče uvědomují, že ne, ne každý se prosadí, ne každý bude mít tu kariéru hvězdnou, Jasně, prostě je. a tak. Je teda strašně zajímavý, jak jsme se bavili o těch školách, tak na různých lidovkách se učí hrát na ten nástroj, na ten nástroj. Už jako i v oblasti IT jsou školy hodně jako technologicky vybavený a učí toho dost, ale vlastně tohle nikdo nikdy nikde neučil. Nebo nevím o tom. Mm, jako jsou specializované školy, podle mě, ale existuje jako to? maličko. Je jich fakt jako maličko. Čekal bych to víc a čekal bych přesně. Víš, na to když, je tako, když, je narazí, jako když čekal boom? bych, že to bude pronikat i do těch škol, právě minimálně do těch uměleckých, ale možná, že křivdíme. Dejte jako klidně vědět, pokud uh, to existuje, pokud jsou v uměleckých školách uh, studia, tak jako jenom dobře určitě. A nebo Hitmaker Squad prostě založí svou školu. Nebylo by to věci. To by byl a, super projekt. A, a ty nad tím nějakým způsobem asi přemýšlíš, že jo? Jestli směřuješ tam, kam si myslím, že směřuješ, tak uh, ty vlastně děláš uh, podcasty k tomu, mm -hmm. k produkování. To znamená, že ty chceš uh, šířit tu knowledge asi dál, jestli to chápu dobře. Přesně tam jsem mířil. Pár. Já jsem si <laughs> myslel. Jestli <laughs> je to tak, já mám vlastně, jako kromě mojí samotné hudební tvorby, tak mám ještě uh, podcast, co se jmenuje Beatspace. Mm -hmm. A s tím, že uh, jsem ho začal tvořit jako čistě podcast, teďka už třeba uh, se snažím i víc fokusovat na různý YouTube videa nebo content na Instagramu mm -hmm. uh, a td. Ale jako jo, já už vlastně další dobu jsem přemýšlel nad tím, že sice v Americe nebo v zahraničí celkově, tak jako ta tutoriálová scéna, řekněme, Uh, tak je dost rozjetá, ale že tady v Česku vlastně nikdo pořádně moc tenhle content nedělá, no. Jako jediný, kdo mě napadl, tak vůdu. Mm -hmm. A vlastně Ludva se snaží taky něco, ne? Jako by chtěl. Ludva by Ludva dělá pro kytary CZ něco, podle mm -hmm. mě ten jako vím o tom, že chtěl jako předat nějaký nějaký knowledge a jakože měl docela dobrý nápad, jako, že skrze hero nebo že to i jako nějak realizoval, ale nevím, hmm. jak na tom ten projekt dál, což to mně je... vlastně dochází, že je docela jako super nápad pro lidi, hmm. kteří se fakt chtějí něco naučit, tak jasně, že si zaplatíš, ale mě je těžký ta záruka toho, že se to naučíš, no. Jo, určitě super, jako, že každý, kdo prostě se nějak snaží tady ten content pro lidi tvořit, tak tak to cením, no, jakože. Protože je pochopitelný, že jako ty se to učil řádku let a prostě něco z tomu obětoval, hledal všechny možný zdroje, tak abys prostě vzal tu svoji nohlič, dal jí dojel pár videí a předal jí zadarmo někomu. Je, yes, jako přesně takhle jsem se nad tím snažil uvažovat, no, že to je takový, jakože samozřejmě. Jakože sám proti sobě, víš co? Mm, jasně, no, že, že jakože samozřejmě, že jsou je jako spousta producentů, co toho ví víc než já a, a mají prostě větší zkušenosti a takhle, ale mm -hmm. zároveň, jak říkáš, jakože že uh, myslím si, nebo jako ta myšlenka uh, na základě, který jsem s tím začínal, byla taková, že jako něco vím a vím, že právě, jak jsem mluvil o těch začátcích, takže to nebylo vůbec jednoduché, že jako mm. tehdy nebylo tak jednoduché všechny ty uh, informace získat z toho internetu, a že uh, jako si budu snažit jít producenský scéně nějak naproti tím, že prostě mm -hmm. ten knowledge budu shareovat s nima. No? Mm -hmm. Přijde ti, že je v Česku málo producentů nebo až moc? Hmm. Těžko říct, jakože spíš bych se přiklonil k tomu až moc, mm -hmm. ale... Jako no protože že... člověk udělá být, a hned o sobě řekne, že, že je pro, navíc je tu spoustu skvělých producentů, jakože že na to, jak jsme malá země, tak přijde, že je tu fakt hodně jo, tak dobrých. no. Jakože ta produkce je určitě dost populárnější než dřív, jako fakt mi přijde, že, že ty dneska už dělá každý druhý. a... No zároveň mi vlastně přijde, že někteří lidi, kteří by chtěli jakoby nějak se prosadit třeba na repový scéně a chtěli by repovat, tak se schovají za to produkování. Hmm. Nemyslíš? Nevím. To, to na tím jsem nikdy nepřemýšlel. Takový, to je jako spíš myšlenka, nápad. Ne? Že Ale někdo, tak, nám tu, říkal, někdo řek. nám tu říkal, že začal repovat až později, možná do Ketýnu, teď si nejsem jistý. Jo, do hmm. Ketýnu, že určitě. Že, že, si taky ne, netrouf rovnou možná, nebo teď nevím, nerad bych kecal. Hmm. Mm, no jasně, no, jakože, tak to, tohle je různý, no, jako jsou producenti, který začínali s repem jsou rapeři, kteří začínali s produkcí, jako, mm -hmm. nevím, no, každý to má jinak, ale jako určitě uh, i jak produkci, tak repu se mi přijde věnuje, čím dál víc lidí, no. Což, Je, jo. A jako, nechtěl jsi nikdy repovat? <laughs> jo, tak to se mě ptalo už spoustu lidí, no. Mm -hmm. uh, asi každý producent nad tím přemýšlí, samozřejmě, že jsem nad tím taky přemýšlel, ale nikdy ne nějak navážno, nebo jakože, uh, určitě jsem tomu třeba do budoucna otevřený, mm -hmm. ale s píše to takový, že já už teď toho mám tolik, že vlastně, že, že už tak mám pocit jako, že sotva stíhám všechno, mm -hmm. co chci dělat jako v rámci produkce a a atd. A, a když něco dělám, tak to rád dělám jako na, na 100%, yep. takže když bych se chtěl dát na rap, tak to bych asi musel tady se s tím úplně seknout najednou. Mm -hmm. Já jsem si říkal, že vlastně ty tvý podcasty jsou skvělý i v tom, že uh, i pro tebe, jakože krom toho, že nějakým způsobem dejme tomu na sebe upozorníš ještě jinak než produkcí, tak hlavně ty si musíš i třeba pro sebe se ty myšlenky, uh, dát tomu nějaký tvar, dejme tomu a tak. Uh, že vnímáš to ne? Že asi i pro tebe to má nějaký jako přínos. Mm -hmm. Jo, každopádně, no, tak to už uh, jsem slyšel dřív od lidí v různých oborech, že. Nejlíp se něco člověk naučit tím, že to vlastně sám učí ostatní. Mm -hmm. A u mě, u mě to tak určitě je taky. No, jako taky beru, že je to součást toho procesu. Uh, jak říkáš, že si to vlastně tak nějak ještě víc, víc se sumíruju v hlavě. Třeba si vybavuju, že jsem. Uh, o tom jsem zároveň nahrával podcast a zároveň jsem ještě vytvářel takový. PDF, jako kde popisuju nějakou moji denní rutinu, která hmm. mi pomáhá jako já nevím, časů s organizací času, s produktivitou, s těmahle věcma okay. v rámci produkce. A je to takový, že uh, když jsem to vlastně dal dohromady, tak jsem si všiml, že od té doby jsem schopný v té mojí denní rutině být mnohem konzistentnější. Jo? Že, že, já nevím, tak nějak mám asi v hlavě, že jako, když tohle Prostě prýčuju, když, když, když tohle dávám lidem, tak jako mm -hmm. sám chci být tady tím příkladem, i kdyby jenom pro sebe, no. Mm -hmm. Jo, tím vzorem, chápu. Ne? Mě jo. taky zaujalo, já jsem teda uh, si pustil jenom úryvky, ale uh, zaujalo mě, že nejdeš jenom po těch úplně jako nejpraktičtějších producenských věcech, ale že tam máš i video, jak nakládat s penězma. Hmm. To mě zaujalo, jako, vy producenti děláte velký peníze asi teda, takže je hmm. potřeba si to říct, nebo... <laughs> <laughs> no. Uh, ne, já se tě. přiznám, že jsem to video neviděl, takže jako teď jsem to trošku zlehčil, ale um, zaujalo mě, že přemýšlíš i o těch jako doprovodných, dejme tomu věcech kolem. Hmm. Uh, co, co jsi řešil s penězma teda vlastně? Jsi tak jako zasmál nad tím, že jich tolik není, tak? No, to jsem se zasmál nad tím, že jako tak v producentské komunitě, jako samozřejmě jsou lidi, kteří si tím dobře vydělávají, ale obecně je to takový jakože, jako snad nejčastější téma v producer komunitě je, že rapeři nechtějí platit za beaty, mm -hmm. což teda radši nebudu nějak extra rozvádět, ale <laughs> jakože rozhodně ne každý druhý producent je milionář, no. Mm -hmm. a, a abych ti odpověděl na tu původní otázku, tak a, ty jo, no, co, co, jsem tam vlastně řešil, jo, tak to je takový, že já se jako kromě produkce zajímám i o různé další věci, já nevím, ještě než jsem se tomu pořádně věnoval, tak jsem si studoval různý takový, jako nechci říkat seberozvojové věci, jenom protože to už mi dneska zní hrozně korny, ten bojem mm -hmm. pojem seberozvoj, ale prostě různý takový, jakože o financích, o biznesu a tohle a přijde mi, že Právě tohle je taky z části to, co v té produkci chybí, jelikož každý producent by nejraději jenom tvořil hudbu a dostával peníze za účet, na účet. Mm -hmm. Jenže právě ta hudba nebo ta produkce, aspoň je fakt, jako z větší části ještě o tom biznisu než, než o té tvorbě samotné. Ta tvorba je samozřejmě základ, ale. Je potřeba se vyznat i v ty business stránce, no, aby s tím člověk byl schopný vydělávat. Mm -hmm. Takže to se snažím taky pušovat na no, tuhle Message. Protože ono to je prostě hrozně moc. Um, to je, jak, bych to, jak bych to vysvětlil, tenhle myšlenkový pochod? Takhle. Hudebník má x, y, z lidí, který potřebuje oslovit, aby z toho vydělal. Jenomže producent má jenom hrozně omezený množství producentů. Uh, Interpretů, který by oslovil, aby z toho nějakým způsobem vydělal. Takže prostě to je strašně moc jako kropnutý y desítek lidí, milionů. Víš co? Že prostě tam ten trh u nás hmm. v Česku není tak velký, uh, je to prostě malý rybníček, ještě tady máme Slovensko, ale tak dohromady jsme furt maličký a uh, prostě najít ty lidi a. Vydělávat si tím je podle mě jako složitá záležitost, když nemáš nějaký přesah do zahraničí. Složitý je to určitě, to, to se s tobou rozhodně nebudu hádat. Zároveň ta cílovka tak nemusí být nutně jenom rapeři samozřejmě. Jednak teda to nemusí být v rámci umělců jenom Česko nebo jenom Slovensko, ale jak v dnešní době je jednodušší, než kdy předtím dostat se do zahraničí. Okay. Takže to je jedna věc a druhá věc je, že Uh, spousta producentů už se nesoustředí jenom na beaty pro umělce, ale soustředí se třeba i na právě content pro ostatní producenty. Uh -huh. Ať už jsou to různé sample packy nebo tutoriály a uh -huh. uh, atd. Takže jako těch, těch možností je určitě víc, ale i tak je jako náročný mít z toho nějaký konzistentní příjem. Takže tady vzniká vlastně taková underground uh, producentská škola. Hm? která se to učí. Dá jako? tak říct, Kapeš? Yeah. No, uh, mě napadá ještě, že hudba se dá dělat uh, samozřejmě do reklam, do filmů, uh, nějaký podkresy pro nějaký databanky a podobně. Um, co se týče těch raperů, tak uh, ty máš na to nějaký jako... Jakože jsi vykrystalizoval nějaký přístup, jakože vždycky chci peníze, nebo uh, já se ptám kvůli tomu, že Uh, já třeba, když jsem začínal s DJingem, tak mi jeden starší DJ říkal, ať nehraju zadarmo, ať nehraju pod cenu a takovýhle jako zásadní věci. Mm. Na druhou stranu, já jsem potom třeba někde chtěl hrát, v nějakém klubu a třeba na mě neměli peníze, ale já jsem chtěl mm. v tomhle konkrétním klubu zahrát nebo na té konkrétní akci. Mm. Říkám si, že jako producent, uh, kdyby se mi ozval slavný raper, tak taky třeba nebudu tolik lpět na těch penězích, protože vím, že mi to pomůže jinak. Tak jak, jak, o tom přemýšlíš? Dobrá otázka. Uh, jasně, tohle je taky docela častý téma v producentské komunitě. Uh, nudná, ale za mě nejlepší odpověď je, že je to relativní. Hmm. V tom smyslu, že já nevím, jsou jako producenti, co říká, že nikdy nedávejte býty zadarmo, jsou producenti, co říká, že byste měli jako, z začátku dávat býty zadarmo vždycky, abyste se uchytili. Mm -hmm. Je to těžký, jako je potřeba mezi tím najít nějaký balans, aby člověk třeba nepřišel o... o určitý příležitosti tím, že vždycky bude pět na nějaký uh, částce zároveň, ale taky musíme prostě přinášet do domů mm -hmm. bret, že jo, mm -hmm. takže, takže takže těžko říct, no jako je to na, kaž na každým, aby nějak vyhodnotil tu, si tu situaci, určitě jsou situace, kdy se vyplatí jako dát být zadarmo třeba člověkovi Kterýmu fakt věřím, že prostě má potenciál, že, že jsme schopni jako do budoucna spolu nějak růst, nebo mm -hmm. jak to říct, zároveň, ale, ale producenti musí i umět si říct peníze, co, co jim patří no, je, za jejich je. tvorbu. Protože no. ono to je strašně paradoxní, jo? Ty jakožto producent, Uh, si od ne tak velkého interpreta nebo od někoho začínajícího chce vzít ty love, hmm. protože prostě jednak se s ním znáš, nevíš třeba, kdo to úplně je, odved si svoji práci, dáváš mu dobrý beaty, chceš svoje love. Hmm. A pak tam máš toho velkého interpreta, za kterého jsi strašně hrdý, že ty vole, yes, on může narepovat do mýho beatu. Mm. A on prostě bude mít spolupráci s tímhle svým člověkem a je to nějaký kredit, je to nějaká vizitka, ale když to otočím, tak tenhle člověk ty peníze ještě nemá. A tenhle člověk už má fakt mm -hmm. hodně. Víš co, takže jako to je jako váha, kde, kde vlastně je ten střed. Mm -hmm. uh... Jasně, no. A protože jak... od toho si ty prachy můžeš reálně říct, protože to, má... to je milionář. Ty Toto to máš je... pro sebe nějak vyřešen třeba, tohle? Jako máš nějaký svůj přístup, který už jakoby praktikuješ? Protože to, co říkáš, je vlastně o tom, že uh, po každý, když se někdo vozve, tak přemýšlíš, nebo máš prostě nějakou svoji cestu? Uh, jo, dalo by se to tak říct, no. Jako, ano, to nemusí být nutně, buď a vždycky, mm -hmm. Že jako když bych to vzal třeba a v Americe, jak to chodí, jakože já se taky snažím soustředit na tu zahraniční scénu, nejenom tady na <coughs> Československo. A jakože, když se ten biznis dělá správně, prostě pokud je ten umělec větší, tak je většinou pod nějakým labelem. Mm -hmm. A pokud uh, prostě máte song, co má vycházet, tak jako v drtivé většině případů to funguje tak, že prostě se to tak či tak vyřeší právně, mm -hmm. správně, právně, mm -hmm. uh, že prostě se tobě ozve label, nebo já nevím, nějaký lidi z managementu a prostě domluvíte se na nějaký částce, podepíše se smlouva a všechno tohle. Uh, v Československu to tak není úplně vždycky, tady se věci řešilo, tak jako prostě. na dobrý sobot. Na, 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 jo, Většinou se to řeší jako takhle prostě jenom. I, I s těma většíma umělcema. A, a jako, abych měl popsat nějaký můj přístup, tak nevím, no jako když bych to bral na ty zahraniční věci, tak tam už to prostě ani neřešíme, ale řeší to za mě právník, takže mm -hmm. tam do toho já vlastně vůbec nekecám. A tady v Československu, tak jako už, jakože peníze si říkám téměř vždycky, jako mm -hmm. ne nenapadá mě z hlavy teďka případ, kdybych dal být vyloženě zadarmo, ale zároveň neříkám, že se to nikdy do budoucna nestane. Mm -hmm. Mm -hmm. Mě teda zajímá jedna strašně důležitá a zajímavá otázka a to, jak to děláš uh, s býtem pro interpreta, u kterého je možný, že z toho stane megalit, anebo že to zapadne, protože ta částka je v tom případě rozdílná. Že jo? Takže máš být a buď mu ho prodáš za nějakou cenu, a nebo se domluvíte teda na nějakým procentu z toho, co to vlastně dělá. Mm. Ne? Jak se tohle z řeší? Protože já nikdy nemůžeš vědět, co z toho bude. Mm, jasně no. Uh, tak zase jako v zahraničí se tyhle věci řeší takže jako z právního hlediska ty máš nárok jak na ty prachy zabít, mm. tak pak na ty procenta třeba Aha. publishing prostě. Jo. ok. To jsem nevěděl. No, ale se záleží, ale jak se to, to vydobuješ? Nebo je ten právník. Jak jo, to, jak jo jasně, jako zase zas je to prostě individuální, no. Kaž, každý song, každá ta domluva, každý agreement vypadá jinak, mm -hmm. ale obecně máš právo na oboje. Mm -hmm. A zase no, pak tady v Československu je to. Prostě o tom, jak, jak se domluvíš s těma lidma, no. Jako to je tady tak velký prachy prostě. No jasně, tady se ty prachy netočej a, a jako taky každý umělec k tomu má trošku jiný přístup, takže je, je to zase, to individuální, no. to je, to je a pras, Jestli jsem služit. to dobře pochopil, je docela zásadní, aby teda si byl vůbec uvedený, ne, u její písničky nějakým způsobem, nebo takhle. Já mám jenom Spotify a mm -hmm. tam vnímám, že a občas tam třeba ty producenti nejsou napsaný ani, což hmm. mě jako mrzí, protože já se rád dívám, kdo co dělal. Hmm. A, ale pro vás, jako producenty, je to ten chleba vlastně, ne? Jako kdyby. Jestli vás tam uvedou ty umělci. No, ono je ještě totiž rozdíl, jestli tam jsi psaný jakoby v závorce, nebo jsi uvedený přímo jako producent, nebo jenom jako, že když si to rozklikneš, protože někdy to je vidět na tom treku přímo u názvu, mm -hmm. že mm -hmm. Že tam chceš vidět nebo třeba na feedu, často, jako by, že se tam píše nebo prot, a nebo to je vidět jako, když až rozklikneš, jak mm -hmm. se tohle finančně řeší. Nebo jakože, v a... Spotify něco platí? Ale n není to nutně, nutně to až tak na tom nezávisí, jakože můžeš dostat prachy, snad to neříkám blbě teďka, i když nejseš jako uvedenej prostě na Spotify. aha. Ale jako jasně, vždycky je to lepší, když tam ten člověk uvedený je. Mm. Jakože a i mně se v minulosti stalo, že buď mě tam nenapsali, nebo mě dopsali pozděc, nebo mě napsali, ale prostě udělali nějakou hrubku tam. Mm. Uh, takže jako lidi, lidi na tohle občas pečou, no, na to zadávání těch kredit. Ale ještě k tomu bych chtěl zmínit, že se mi třeba, to, to jsem taky zmiňoval ve své vlastní tvorbě, že se mi hrozně líbí, jak to dělají třeba... V Brazílii nebo v různých jiných částech světa, že uh, se producenti tam uvádějí běžně jako, jako normální artist. Mm -hmm, tak jsem to myslel. Tak jo, a to to vlastně v Československu vidíš dost málo. Úplně že minimálně, ne? No a přitom jako v praxi to vlastně. On jako nedělá nějaké... No vlastně jo, vlastně, když Viktor Šín udělal Stíny a Mané neudělal Remix, tak když vydávali Remix, tak tam je, že Mané a Viktor Šín ne, jako dva no. artist. Jo, jasně, no. A jakože jsou tady i songy, kde prostě uh, jsou producenti vyloženě uvedení, jakože jako, ti artisti mají artist profile, kde jsou mm -hmm. všechny možné songy, na kterých dělali a takhle, yep. ale většina lidí to takhle nemá, no. Mm -hmm. Přitom jako, když by to tak bylo, tak sice v praxi to nedělá nějaký zase extra rozdíl, ale je to prostě dobrý pro, pro, pro to, aby byl větší spotlight na tu producenskou no, no, pro ten branding. No, nebo jak to je to ten? dobrý pro nás, když máme producenta hosta, tak si pustíme playlist s jeho jménem jakoby, právě. a je to, je to easy příprava. Je yes, správně, no. Jako... Protože pak bych mohl eliminovat otázku, kdo byl tvůj první velký reper pro který jsi dělal. <laughs> no... Nebo větší? Žíž, to jo, jako úplně první, nejsem si, nejsem si úplně stoprocentně jistý, jakože fakt z nějakých těch známějších, tak první byl asi v Americe, tak Money Man. Neznám. Ne, ne, ne. ne, ne, ne. Možná song k uh, 24 Lil Baby, co má? Hrcá, musel bych vidět, musel bych slyšet. Pro mě bylo větší jméno asi Kevin Gates, když jsem koukal na tvý produkci. Jo, jo, no s, to mám vlastně... To mám rád, ne. Jo, jo, tak s Kevinem mám vlastně song, kde Já, já si myslím, že on, on tam není jakože primary artist, nejsem si úplně jistý, jak, jak to bylo vydaný, ale je to jakože on a jeho artist uh, FL Dusa, mm -hmm. to čtu správně. Mm -hmm. Ten taky určitě začíná na no, tím FL. -ku. Jo, <laughs> bez tak, no. <laughs> no, ale my jsme ještě, co mm, když tak to ráme do těch peněz, jo, ale my jsme trošku mm -hmm. směřovali i k tomu, jestli teda, když uh, ty děláš. Mm, řeknu nějakého Čecha možná, děláš s Čechem plácnu Maniaka třeba, hmm. tak jestli si jako řeknete, uh, jak to bude s těma streamama, jako jestli si řekne, nebo jestli si to i jako podepíšete, že jako procentuální nějaký rozdělení, nebo zejména uh, z tyhle vnitřnosti. To, prostě, prostě, to je týno. zajímavý, to je zajímavý, jestli bych tak zrovna Maniaka, to typek, má produkce pro Viktora Šína. Nevím, proč mi napad? <laughs> mám rád Maniaka. <laughs> já, já ne, to zmr... Zmr <laughs> jasno. Yes, no... Uh, <laughs> no <laughs> tě, uh, tak tak jak, jak kdy, no? Jako hmm. zase... Není jak... to nějak nastavené teda třeba, že by bylo uh, jako, ne nastavený, ale že by byl nějaký zvyk, jak se to dělá třeba, nebo... No tak zvyk, jakože zase z právního hlediska ty máš, ty máš nárok na rovnocený díl. Hmm. Prostě když vezmu publishing, že jo, tak jako pokud ty děláš beat a pro umělce na tom je jenom ten umělec, tak prostě máš nárok na 50 mm -hmm. Pokud je tam další producent, tak je to většinou 50 pro umělce, 25 25 pro producenty a, a tak dále. Prostě, a pak je, pak jo, je tam jo. celá Hitmaker Squad a má každý 8 jo, A pak každý z toho má prostě drobáčky, no. <laughs> no, tak, takže tak, no, a jako uh, o tom, jak se tyhle věci, uh, jaká je dohoda ohledně nich, tak, tak zase jako je to, je to individuální, jako jak se, jak se kdo dohodne, jako ne, nepamatuju si kolikrát jsem měl tady jako s nějakýma českýma umělcem vyloženě smlouvu, nevím jestli hmm. vůbec někdy, hmm, hmm. většina lidí to nedělá. No. Hmm. Hmm. Pochopitelně no, že smlouva bývá papír k něčemu, co předem nevíde. Dobrali jsme, jak třeba vůbec doma vysvětloval rodičům, co dělá, co to je za práci. No, já hned vystřelím ostrý, probírali jsme to, jak se třeba dostal uh, k Viktorovi Šínovi, jak produkoval věci Viktorovi Šínovi, komu všemu produkuje, že tam je Ektor, Bulhár, vlastně průřez československou scénou. Uh -huh. uh, proč dělá podcast? Uh -huh. Řešili jsme i, jestli je v Česku moc nebo málo producentů. Jestli plánuje začít repovat? <laughs> Jestli náhodou repeři nechtějí začít platit produkci. <laughs> jak vůbec přemýšlí nad placením beatů, nad dávaním beatů zadarmo, nad právama? Mm -hmm. Jaký je rozdíl mezi českou scénou a zahraničí, co se peněz a financí týče? Jakože finance jsme řešili fakt hodně, mm. co se toho produkčního nebo toho pro, pro, producenského platu týče, jak se to dělí, jak si vymýšlejí svý ceny, to se všechno dozvíš. Kdo byl vlastně první velký rapper, který mu dělal být, ať už v zahraničí nebo u nás? Mm -hmm. Řešili jsme, jestli má beatmaker právo na peníze zabít i procenta z publishingu. Peníze když... jsme opravdu řešili intenzivně, jak si rozdělují peníze třeba s producentama, když spolupracují na beatu. Mm -hmm. Co byla nejhorší věc, kterou kdy kdo nahrál na jeho beat? <laughs> uh, jak se vůbec dostal k produkování třeba větších men? jaká byla ta cesta? Mm -hmm. Probrali jsme spolupráci s českýma interpretama, ale nejen českýma, ale třeba, že má být se Soulja Boyem. Nebo s mým oblíbeným kanadským zpěvákem jménem Party Next Door. Oh, uh, řešili jsme s kým spolupracuje nejvíc, kým bych chtěl třeba projekt? S kým přesně udělal třeba celou desku? Řešili jsme i producenský desky. No, musím říct, že toho bylo teda Mrdě. jako fakt spousta, Jakože přiučíš se nový věci, mm. dozvíš se i něco málo z podle mě takového producenského podsvětí yes. a, a myslím si, že není něco čekat. Všechno se rozvíjí v podcastu, je to super díl. Další to, že... producenský. Yes, další producenský speciál na to, že je Helionovi jenom 23. Tak si myslím, že mám mindset nastavený dobře. Český velký jméno mě zajímá. První. První. Kdy přišla nějaká ta láska k muzice, nebo jestli jsi od začátku věděl, že prostě hudba, hudba? Na Spotify mi vyhazuje v podstatě jenom low fi beaty, který poslouchám při cvičení, mm -hmm. který bych si ale jinak normálně nikdy nepustil. Já jsem zaslechl, že jsi říkal vlastně, než jsme začali natáčet, že neposloucháš muziku. <laughs> to, byl, to byl trošku overstatement samozřejmě. <laughs> Posloucháš ticho? Jakože večer přijdeš třeba ze studia a máš prostě ticho doma? Pár let to bylo fakt takový, jakože jsem... Jenom zkoušel a udělal jsem jeden bit za měsíc, který ještě stál totálně zahovno. První mm. bit jsem udělal, tuším, v 15, nebo tak nějak. Teďka je mi 23. Mm. Nebo Stále tvoříš na tom FL, -ku, nebo jestli se to nějakým způsobem vyvíjelo, nebo jestli jsi zkoušel jiný programy? Mm -hmm. Mašinky případně. To je jako základ, jestli máš supporty v rodiče, který ti řekli hned, jako, že ano, a podporovali, tak to je to je nejvíc, co chceš. Jo, jo jako to, to jsem blest, no určitě. Podělej si školu a nedělej tady tyhle p... Většina bych řekl lidí z nějaký starší generace, tak tomu asi nebude úplně otevřená, hmm. nebude, nebude, pro ně jednoduchý to pochopit a věřit tomu. Přijde ti, že je v Česku málo producentů, nebo až moc? Protože hmm. Že člověk udělá být a hned to, co řekne, že že je a no, navíc je tu spoustu skvělých producentů, jako, Že na to, jak jsme malá země, tak jo. přijde, že je tu fakt hodně dobrých. Tak každopádně dopádně, no. Ve chvíli, vás v tom víc, jestli se nestane to, že tě vlastně štve, co ten druhý s tím udělal, jakože máš hmm. třeba nějakou vizi. A nebo jestli, já ještě tě doplním k tomu, jestli tě neštve, že budete stejný minimum peněz, ale ty jsi na tom udělal mnohem víc než on jestli tě někdy naštval nějaký reper, jak dal do tvýho beatu, který si prostě řekl, ty vole, tenhle jako kráva. Bum, a vrátil se ti, že hej, jsi až prda. Tvoje první větší spolupráce byly právě s Amíkama, tak to si obepisoval takhle, jak nám to popisuješ, nebo tam byly i nějaký beatstar se nějaký platformy další?